Takže borci, my si řekneme něco o vektorech, protože je budeme potřebovat, tak ať něco málo o tom víme, ať to není úplně nový koncept. Samozřejmě v jednom videu to nedá úplně obsáhnout, tak to potom probereme podrobněji, ale víceméně o co nám jde. Když máte nějakou hru, tak z pravidla 0,0 je nahoře. Jo, tady. Jo, protože my jsme zvyklí, když pracujeme s nějakým grafem, třeba ze školy, že máme tady tu kartéskou soustavu souřadnic a 0,0 je uprostřed, nebo někde dole, často se dávala tady a potom s tím pracujeme. Ale že ve hrách je to většinou tady nahoře. A tady potom máte x a y. A teďka máte někde paňáca, třeba tady, a on má nějaký vektor. Jo, a vy, když se chcete posunout třeba sem, vlastně uděláte vektor sem. A ten nový vektor bude tady toto. Jo. Co to znamená? Že když chcete se posunout na tou novou pozici, tak řekněme, že tohle je position, tohle je move a tohle je potom new position, to zelený. Jo, takže position plus move rovná se new position, což je celkem očekávaný. A co to znamená? Potom x se rovná position x plus move x a y se rovná nečekaně position y plus move y. Takže pojďme ještě na sčítání a odčítání jednou. Takže odčítání je a plus b rovná se c, to jsme teďka viděli. Takže mám ačko, chci přečíst bčko a tohle je cčko. Když bych chtěl odčítat a chtěl bych sem udělat a minus b rovná se c, což vlastně by byl ten předchozí případ, ale když to rozepíšem, tak ono je to a plus minus b rovná se c. Takže já v podstatě dělám to stejný, jako to sčítání, akorát s opačným vektorem. Jo, takže potom ten výsledek je tady toto. Když chci násobit, mám jeden a druhý, tak to je 2 krát a rovná se b, takže potom tohle je bčko. Na tom nic extra není. Příklad máte nějakýho panáka, který třeba začíná tady. Jo, takže začínáme na pozici minus 5, minus 2. Jo, takže minus 5, minus 2. No a chcete k tomu přičíst vektor třeba 2, 3. Jo, tak minus 5 a 2 je minus 3, což bude tady. No a k tomu ta trojka, takže to je jednička, takže budeme teďka tady. Jo. No a potom k tomu budu chtít třeba přidat 2 a minus 1. Minus 3 a 2 je minus 1, takže to se posune na xové semka. No a ta minus jednička k té jedničce je 0, takže v podstatě já jdu teďka sem. Jo, a teďka k tomu si třeba přidám 5, 5. Tak 5 a minus 1 jsou 4, takže tím pádem najednou se posouvám až semka. No a 5 a 0 je, tak 5 je tady nahoře, takže potom se posunu sem. Jo, takže najednou ten výsledek je 3 a 5, takže až semka. Jo, můžete si to sečíst vlastně minus 5, 3, máte 4, takže minus 1,
minus 1 jsou 4, tady máte minus 2, takže to je 0, takže 5. Jo, minus 2, minus 1 jsou 3, minus 3 a 3 je 0 a 5 je prostě 5. Jo, tak to by bylo nějaký intro k vektorům a příště zase budeme pokračovat.